Ano, ptáme se, řešíme problém, jestli můžeme lidskýho jedince jeho realitu chápat tak, že je konstituován, že je tím, čím je, životním dynamismem, souborem životních jevů. A důvod proti tomuhle pojetí, čili proti tomu modernímu modelu lidské reality, je v tom, že ty jevy, které mají údajně konstituovat, na to nestačí, protože se mění, že vznikají a zanikají. Zatímco ten jedinec a jeho vývoj životní je v celku toho individuálního života stále přítomný, stále existující. Ty jevy nejsou stále existující, ani celek života není dán naraz. Ty minulé jevy neexistují, ty budoucí neexistují. My jsme myšlenkově schopni to sjednotit, myslíme minulý i budoucí, ale to je, jak jsem upozorňoval, jednota těch jevů pouze myšlenková. Ale my máme řešit reálnou jednotu životních jevů. Jednotu života. A ta nemůže být, ona nestačí k tomu jako výkladový princip, nestačí k tomu soubor těch měnlivých jevů. Čili můžeme stejným způsobem dedukovat i druhou tezi, nejenom, že jedinec není dán životními jevy, nespočívá v celku životních jevů, ale že ty jevy, co tvoří reálnou jednotu životních jevů, existuje v průběhu celého života jedince. Jevy neexistují, v průběhu života celého jedince, čili netvoří tu jednotnou souvislost, jednotu života. Myslím, že tu představu, dynamickou představu lidské reality zrazuje právě přechodnost těch jevů. Právě ta přechodnost nestačí na to, aby vysvětlila to, co předpokládáme společně s oponentem. Totiž vývoj lidského života chápaný jako vývoj lidského jedince, životní vývoj jedince. Ta přechodnost těch jevů je diskvalifikuje v tom nároku na to, aby byly konstitutivní principy. Čili když bychom dál sledovali, co asi může tvořit jednotu těch jevů, tak se to bude vracet k té elementární zkušenosti s identitou lidských jedinců, že totiž vztahem těch životních jevů v jejich posloupnosti, v jejich kontinuitě, je stále vztah těch jevů k reálně existujícímu jedinci. A tenhle ten vztah je důvodem toho, že ty jevy jsou sjednoceny v jednom lidském životě. Teda to, ten jedinec není pouhým souborem, jak se to zkušenostně může zdát, jevit, nabízet. Není pouhým souborem, ale je referenčním bodem, který mimo těch jevů, který jim dává tu jednotnou životní
souvislost. Tak tohle by byl první závěr, který bychom mohli udělat ve prospěch toho klasického řešení. Závěr o tom, jak se to má s tou identitou, jestli identitou lidského jedince, jestli je daná životem nebo něčím jiným. Že je identický lidský jedinec, to musíme uznat právě kvůli tomu předpokladu, který máme společný s oponentem, že totiž předpokládáme vývoj lidského jedince, životní vývoj. Kdyby tam nebyl identický jedinec v tom vývoji, tak ty prvky vývojové by se už netýkaly téhož jedince, byly by odříznutý, jedinec by se měnil a rozpadla by se i jednota, předpokládaná jednota toho života, toho individuálního života. Čili takovýma úvahama se hledají základy pro antropologický zkoumání lidské reality, především té části podstatné konstitutivního. Podobným směrem by se dala vést argumentace z těch pravdivých výpovědí o Karlu IV. Nechme pořád toho Karla IV. Když už Karel IV. Ten byl vzdělaný, nebo vzdělával se, taky psal, myslím, že něco psal, že dokonce nějaká kniha je. A tady je evidentní souvislost. Samozřejmě, že to psal v jiný době, než když byl, když ho učili číst a psát v té Francii. Takže když ten Karel IV. Se vzdělával a psal, psal traktát nějaký, třeba tenkrát psal traktát. Tak ty predikáty vztahujeme k témuž Karlu IV. Předpokládáme. Jinak bychom se mohli rozloučit s běžným chápáním života, s běžnou praxí. Ty predikáty představují svým obsahem, to znamená, Karel IV. Byl ten, kdo se vzdělával, čili obsahem toho predikátu je to jeho vzdělávání, obsahem toho psal traktát je to jeho psaní, všechna činnost, která k tomu patřila, soubor činností. Ale bylo to v jiných dobách. Ten predikát psal tehdy a tehdy, nepsal abstraktně, psal tehdy a tehdy, psal později a vzdělával se dřív. Čili v různých a časových úsecích pořád obsahy těch predikátů jsou části toho jednotného života Karla IV. Různé části časovém intervalu. Kdyby padla identita Karla IV., tak už by jsme nemohli tyhle ty banální soudy považovat za pravdivé. A teď to vztahujete na naše poznání všech lidí. Veškeré lidské reality, veškeré komunikace, veškerého chápání, základního chápání lidských životů. Kdyby tady nebyl identický jedinec, tak to nejsou pravdivý soudy. Proč? Protože pravda spočívá v tom, pravda těch soudů, že vy tím predikátem, tím, co mu říkáte, co mu přidělujete, že se vzdělává, se shodujete s realitou toho Karla IV. Že on skutečně objektivně, reálně v té a té době se na francouzském dvoře vzdělává. Pravda spočívá ve shodě přidělení toho predikátu tomu subjektu. To je logická terminologie. Subjekt soudu Karel
predikátem, který se tehdy a kdyby vzdělal. Ale ten subjekt soudu, to není jenom náš pojem, to je vyjádření reálného objektu, našem říká Karla Čtvrtý. Pravda spočívá v tom, že já mu přiděluju to, co mu reálně náleží. Nebo mu beru to, co mu nenáleží, čili ve shodě toho vztažení predikátu k subjektu. Kdyby to nebyl Tischbein, tak jeden z těchto soudů je milný. To si ale antropolog vůbec nemůže dovolit. Antropolog předpokládá jednotu života, to jsou různé části jednoho života. A tady by se ztrátou totožnosti toho Karla IV. Ztratila možnost pravdy tohohle typu myšlení, možnost pravdy, a ztratil by se vývoj individuálního života. Rozpadlo by se. Čili tohle jsou základní věci, na které naráží překvapivě ta představa, ta dneska vtíravá představa, preferovaná představa lidské reality jako souboru životních aktů. Dynamická představa, tolik úspěšná, tolik prosazovaná filozofii historismu, filozofii empirie, fenomenologii, tolik prosazovaná, doplňovaná, dotvářená speciálními vědami, které metodologicky nemají nic jiného pomoci než právě ten život. Čili z obou stran dnešní významné vzdělanosti se fixuje, ustaluje model života, model lidského života jako souboru životních jevů. A ono to naráží na tyto ty základní, před všemi předpokládané skutečnosti o tom, že pravdivě poznáváme realitu, že ta realita jedinců je vývoj, životní vývoj. Čili tou opozicí k identitě jedinců dochází poruchami, výkladovým poruchami. Podívejme se na jednoho svěžího autora současnosti, Simon Blackburn. Velké otázky filozofie. Tato kniha obsahuje ty největší otázky filozofie, pojednaná čtivým jazykem, s patřičnou erudicí. A nás tady bude zajímat kapitola o lidské přirozenosti. U lidské přirozenosti můžeme, už jsem to několikrát říkal, že když lidská přirozenost zřejmě bude obsahem definice člověka, tak se tam hraje zase o tu identitu, kterou tady takhle namáhavě mapujeme. Čili je to souvislost, ta přirozenost by měla být identická, že? Tak on začíná tu úvahu takhle. Odjakživa se ptáme, jestli je člověk přirozeně racionální nebo emocionální, sobecký nebo altruistický, agresivní nebo mírumilovný. A ještě stále jsme nenalezli jednu odpověď, na které by se všichni shodli. Takže jsme nenalezli odpověď, na které by se všichni shodli. Je sice stále opakovaným povzdechem nebo stezkem na filozofii, ale víme, že konsenzus filozofu nic neznamená. Ale důležitější je, on se ptá na člověka, jestli je přirozeně racionální nebo emocionální. Co byste řekli? Je člověk přirozeně racionální nebo emocionální? Jako jestli se řídí spíše rozumem nebo emocí? Já čtu jenom tak, jak on to napsal. Netroufám si o interpretovat. No. Nezapisujeme, ale
Já pokaždý, když prostě je nějaká taková filozofická otázka, nebo když já jsem tady takový hodně exaktní, nebo snažím se být hodně exaktní, tak je nějaká taková filozofická otázka, tak se tam operuje s nějakýma pojmama, racionální, emotivní, ale jako pokud se něco ptáme, tak bychom opravdu měli jasně definovat, o čem vlastně mluvíme. Co to vlastně teda, jako, co se chápe tím racionální, emotivní? Jasně, tyhle ty věci nějak intuitivně chápeme, ale jsou to pojmy možná, jako, kdyby se to mělo nějak jako přesně definovat, protože pokud chceme o něčem rozhodovat, tak bychom si to nejdřív měli přesně definovat. Jasně. Tak bychom si to asi jako měli přesně nějak definovat. Jasně, no jasně. Víte, abychom ho nekoupali na nějaký jednoduchosti nebo povrchnosti, že tohle je populární kniha. Čili on tady nedělá jako závazný filozofický výklad těch věcí, jo? Spíš soustředuje, tak, jako, tak ve finále dává nahlídnout, jo? Jaký obraz mu vyšel z toho přemýšlení, ale teď tady neprovází závazně na základě definicí a důkazů, neprovází partnera z toho myšlení, aby ten partner mu eventuálně toho šťoura. Jo, takhle to není myšlení, to bychom kladli vysoký nároky na tenhle způsob psaní. Nicméně můžeme se, já to uvádím tady proto, že se můžeme poučit, jak se třeba dneska ptáme na ten problém identity nebo přirozenosti člověka. Čili můžeme si, na to, co jste říkal, můžeme si vystačit s tím předvědeckým, intuitivním, jak jste řekl, chápání. A to stačí zatím. Jo, žádný bombastický závěr z toho nepolezou, tady nelezou ani z těch našich. Tak buďme skromnější a nechtějme to takhle. Ale stejně, spíš, já to čtu proto, no jak byste asi odpověděli, jestli člověk je přirozeně racionální, a ta odpověď může být na téhle předběžný úrovni. No. No. Emocionální. Přirozeně emocionální. Vy nesouhlasíte? Ne, já myslím, že součástí lidské přirozenosti je rozum, tu rácio, emoce, dýchá dál, no. Já bych řekl, že se to nedá říct obecně. Jakože člověk, jako to znamená všichni lidi, jsou nějaký nebo nějaký, prostě se to nedá říct obecně. Takže vy byste spíš pro emocionální, vy pro racionální a vy, že se to nedá říct obecně. Jak to sladíme. Takže si vydefinujeme tu přirozenost. O, to bychom spadli zase do těch. Toho definování už máme dneska dost do sebe. No. Tak já se zeptám jinak, pokud se budeme hodnotit emocí, čím to budeme hodnotit? Budeme to hodnotit rozumem nebo emočním? Možná obojím. No. Rozumem ve vleku emocí. To by nešlo. Tak to je takhle. Člověk samozřejmě prochází nějakým určitým vývojem, myslím jako z hlediska živočišního druhu, a daleko přirozenější jsou mu ty emoce. To je, jako řekl bych, takový daleko primitivnější a daleko člověku bližší nástroj rozhodování, než ten rozum, který se vyvinul až v nějaké etapě a je takovou nadstavbou. To jako... bych vám to vrátil, odkud to máte, z jakých precizních definic a důkazů máte, že se člověk vyvinul. Patrně z opic nebo z člověk. To tady vůbec nemusíme. No tak dobře, tak stačí vývin člověka jako v rámci jeho života. Tak malí děti, ano. Přirozeně malí děti, jako asi bychom shodneme se myslím na tom, že batole nebo kojenec je spíše emocionálně se rozhoduje. Shodneme se na to. Brně. A teprve až vlastně později nějakým vlivem společnosti, okolí dostává to své racionál. Samozřejmě
je tam do toho zapojený i on sám, že on sám se samozřejmě taky vyvíjí, ale jako jsou samozřejmě známé příklady těch různých vlčích dětí, který se vyvinuli stranou od společnosti. No, ne, nemusíme to komplikovat. Já myslím, že rozumím. Možná vycházel z toho, že původnější je ten emocionální život, to máte pravdu. No, a znamená to, že ten racionální je méně přirozený? Tím, že nastartuje později. Já bych dal za pravdu vám, že to se nedá takhle rozhodnout, nebo jinak řečeno, já bych řekl, to přece vůbec nemusí stát proti sobě. Je člověk přirozeně racionální nebo emocionální? Já bych tam dal otazník nad tím nebo. Je přirozeně racionální i emocionální, nebo ne? Nemá snad základní schopnost emotivního života? Nemá snad základní schopnost myšlení? Musím to reaguje kočka na základě emocí? Tak asi jo, no. No to je právě, reaguje kočka na základě rozumu. To je právě to, jak si říkal, tohle zase všechno definujeme, nebo jak, z jakého pohledu vůbec na to budeme pohlížet. Jo. Já bych ještě to dokončil. Pro mě z toho vyplývá, že emoce nejsou podmínkou pro lidství. Jo, že to je součást člověka, ale není to podmínkou. Když to rozum bych viděl jako podmínku, definujeme si člověka. Pokud řekneme, že kočka se chová na základě emocí, nemůže říct, že to je člověk. Proto to není podmínka ty emoce člověka. No, ale zase kdybychom měli člověka, který by neměl emoce, tak by to byl prostě robot. A byl by to člověk bez emocí? No, rozhodně by to nebyl člověk bez emocí. Rozumí. Takže potvrzujeme, že k člověku patří jak emoce, tak rozum, jaký problém. A pak se podivuju tomu, proč, když se ptá obecně na člověka, on se neptá na tohoto člověka, tam by pak bylo, jo, vy jste říkal, že je spíš emocionální, že někdo je spíš emocionální, nebo víc dává průchod emocím, někdo je drží, že je trošku na úzdě a snaží se racionálně, ale někdo tak, ale to je něco jiného, než když se ptá obecně člověk, přirozeně, je racionální nebo emocionální. No to i to. Jedinci se pak liší, že tím intenzitou, nebo že co se v nich víc projevuje, ale když se ptáme na to, co je člověku přirozené, tak se ptáme na to, co má jako vrozené, jako dané, a to má jistě i tu emoci, ale to je ten rozum. Podobně mírumilovný nebo agresivní, když se takhle ptá. Je člověk přirozeně mírumilovný nebo agresivní? Mně se zdá, že do něj moc jede, jak on to tam končí. Jak on to končí? No, jako jestli se blíží k nám, nebo je to rozhodné, je míru milovný, je to. No, jestli se blíží k nám, to znamená k té obecný, no, k vystižení obec, co patří do lidský přirozenosti, no. Ne, k tomu se neblíží. On prostě má jednoznačné řešení nějaké. On se naopak, se strával teda říct řešení, jeho myšlení o přirozenosti je takové. Ne? Člověk vychovaný k sobeckosti bude sobecký. Člověk, který žije pohromadě s agresivními lidmi, bude nejspíš agresivní. Vychovaný. Výchova dělá přirozenost. Není to spíš tak, že výchova předpokládá přirozenost? Ale tady ne. Tady je to pojetí přirozenosti dynamické. Přirozenost se utváří v sociálních interakcích. To už známe. To je dynamické pojetí přirozenosti. Řekl bych, že to má souvislost s tím dynamickým pojetím identity člověka.
tady potom ještě jako dovysvětluje. Že teda člověk, jo, že závisí na tom, v jakém prostředí žije a toho formuje. Jeho přirozenost je formována v sociologii. Ano. To by nás mělo varovat před pošetilým záměrem, že vnímat sami sebe jako částečný produkt kultury či prostředí je nevědecké. Kdybychom se chápali jako částečný produkt kultury, prostředí, a někdo by řekl, že to je nevědecké, tak předtím on varuje. Takže by tím pohledal. Teď tady je chvála na kulturu, to není něco mlhavého v Evropě a tak dál. Právě díky kultuře umíme mluvit s mateřským jazykem a tak dál. A teď závěrečný k tomu odstavci. Díky kultuře se v Kanadě spáchá 4x méně vražd než v USA. Během několika století, což je pro přírodní výběr neměřitelně krátká doba, se z krvelačních vikingů stali nesmíru milovní Skandinávci. Čili je přirozený člověk agresivní nebo milovní? Odpověď zní, záleží na prostředí, jakým žije. Ono ho do toho přirozeného stvaruje, do jeho přirozenosti ho vytvaruje. Či tohle je myslím případ toho dynamického pojetí identity člověka, sledovaný v termínu přirozenosti. To bychom mohli už, no. Se to dá celý jakoby, takový hodně zvláštní, protože já tu přirozenost chápu jako právě něco, co mám bez toho, aby mě něco formovalo. Hmm. Že až, že jako, když už mě bude něco nějak formovat, tak už právě tu přirozenost ztrácím. To nebude přirozenost. Hmm. To je to druhý pojetí. To je to nikoli moderní pojetí, řekněme klasické. Ustrhnul jste klasické myšlení. Ale nejste antropologové, tomu snad říkají kulturní a biologický determinismus. No, když to zesílej, bo tam jde. Tady teď stačí, nemusíme mluvit o determinismu, to už je silný kafe, tam to je napětí se svobodou. Jo, ale zůstaňme u toho, vraťme se, jestli si vzpomínáte na toho Habermase, na ten multikulturalismus. Jo? To tady můžeme v téhle souvislosti dotáhnout. Dneska to můžeme vyřešit vlastně si myslím. Už proto máme ten misi nějaký. Co, po co šlo tomu Habermasovi a těm multikulturalistům? No. Tam nebyla říct taky, který kolega naznačil, že jakoby každá životní forma, jestli není přirozeně jako agresivní. Pokud má nějaký jako půd sebezáhoby nebo něco, až takhle třeba člověk tu socializací, ano. Jako řekni prostě, řekni děkuji, ale že jako ve svým podstatě jako život, jako když se třeba nějaký věří a takový taky jen přežívá, že ho třeba můžu udělat. Já bych řekl, že, určitá porce agresivity, ptali se na člověka, je stejně tak při té současné moce vlastně. Tak jako se ptal, jsme spíš racionální nebo emocionální, my bychom řekli, pokud se ptáte na úrovni obecné přirozenosti člověka, tak jsme to i to. A podobně bych řekl agresivní, nebo jo, to záleží na temperamentu, jaký máme, ale fond agresivity nějaký, někdo silnější, někdo slabší, máme každý. Takže to je přirozené. Či ta disjunkce je tam, myslím, špatná, buď a nebo, jo? Ale v jeho chápání to má logiku, protože on to nevidí na úrovni obecně lidské přirozenosti, ale vidí to na úrovni lidství, které je individuálně formováno kulturou.